dvakrát a ještě takhle v koncovce před našimi úžasnými fanouškama, kterým děkuju, že přijel tolik, protože vytvořili krásnou atmosféru. Samozřejmě byli jsme dvakrát trošku šťastnější, myslím si, ale dneska, že jsme si zatím šli velmi důstojně, opět jsme velmi slušně začali. Ve třetí čtvrtině jsme byli dokonce o 15 bodů, pak jsme možná trošku udělali taktickou chybu a poslali jsme tři nové hráče rovnou ze střídačky. Tam nám to začalo trošku drhnout, Brno se nadechlo. Poslední čtvrtinu už potom dohrávali čtyři Američani a vždycky jeden Čech, Pulpa nebo Bálint. Jsou to kvalitní hráči, naštěstí se chvilku na sebe dívali, kdo to na sebe vezme. Jak jste viděli koncovku, tam prostě já si myslím, že jsme si už nezasloužili prohrát. Vypadalo to, že Šíře může dát dvojtak na plus tři. Místo toho přišel faul pátý Gňátka a Brno šlo na plus jedna. Nakonec Filip Zbránek, kterému to poslední dobou úplně tolik nešlo v útoku, tak ukázal, že je to playoffový hráč a jsme velmi rádi, že ho tady máme a vyhrál nám zápas. Já se zeptám na to rozdělení té minutáže, protože opět jste přišli s tím vytáhnout svého podkošového hráče až na druhý poločas. Je to nějaká taktika v každém utkání překvapit brněnský realizační tým? No tak playoff je o překvapení, tak je to 4 zápasy v 6 dnech. A kdyby se hrál pořád se stejnýma kartama, tak je to nuda pro nás, pro ně a pro diváky. Takže já si myslím, že to bylo hezké koření. Marťa se k tomu postavil velmi, velmi slušně, zahrál velmi dobré utkání a nakonec tato technika vyšla. I když jsme trošku měli problémy s faulama, s pivotama, tak slušné minuty zahrál i Kuba Mička, který se vlastně na hřišti nám neublížil. Naopak dal krásnou asistenci, tím se chytil a zahrál dobré minuty. Takže příští utkání jako přiřená až do čtvrté čtvrtiny? No to asi ne, to bych neřekl, ale určitě si něco připravíme. Máme na to 2 dny, uvidíme, jaký je zdravotní stav hráčů a na to budeme reagovat. Díky, hodně štěstí. Děkuju moc. Brněnský rozhráč Viktor Pulpán bude hodnotit to utkání, které jste ale nestratili až tou poslední střelou. Určitě ne, jako celý zápas jsme dělali spousta chyb zase a drželi jsme Opavu v zápase tím, že jsme jim nechali spousta jednoduchých košů. To si myslím, že rozhodlo. Oni se drželi furt nad náma, my jsme furt dotahovali stejně jako včera a to drží hrozně to stojí hrozně moc sil a hlavně to rozhoduje tyhle ty zápasy, které pak končí v té koncovce, že si myslím, že už nechci říct, že nezbyly síly, ale je to těžký celý zápas dotahovat. Za stavu 0-2 se tak přesouváte do toho pověstného opavského pekla. Jak klíčové, jak těžké hlavně pro vás to bude vybojovat teď ty další dva zápasy, na co se zaměřit třeba konkrétně? Tak klíčový to určitě bude. My tam musíme minimálně jednou vyhrát, ale věřím, že my máme kvalitní tým na to, že to tam urveme jak už ten první, tak i ten druhý zápas. Když se vyvarujem těch chyb, co jsme dělali v obraně hlavně, když jsme jim dali fakt spousta jednoduchých košů, tak věřím, že útočně na to určitě máme a fakt stačí zabrat v té obraně a hlavně na doskoku. Díky, hodně štěstí. Jo, díky. Tak v první řadě gratuluju Opavě k vítězství. Co k tomu říct? No, myslím si, že vyhrál šťastnější. Prohrávali jsme o 13 bodů nebo o 15 bodů, dokázali jsme se vrátit zpátky a nedokázali jsme to akorát dotáhnout. A myslím si, že ve druhém poločase jsme ukázali, nebo v těch posledních 15 minutách jsme ukázali, jako musíme hrát. To je prostě vyrovnat se tvrdostí. Myslím si, že je důležité taky udržet emoce, nerozčilovat se zbytečně na rozhodčí. A prostě je to playoff, je to 2-0, ale jedeme do Opavy. Necháme tam všechno, protože v podstatě nemáme co ztratit. A rozhodně se tam půjdeme porvat a těším se na žlutý peklo, protože tam opravdu necháme všechno.